se, Mati, a vítám vás zase u Dobrý držák s Vendou. Dobrý den. Ok, minule jsme vlastně kraftili a dneska budeme dělat to samé. Jo. Protože si chceme dostat, že samozřejmě co nejdál. Do toho vesmíru bychom nejradši chtěli, no, takže doufejme v to. Vlastně za kamerkou jsem udělala omylem ten White Magic a Dark Magic, ale to nevadí, budeme s nimi stále dneska pracovat, protože potřebujeme nějaký Majestic Dust. Jo, a přesně tak. A k tomu potřebujeme právě tyhle ty dva. Nevím, kolik jich potřebujeme, 18, takže já jdu ještě, nevím, kolik se jich bude dělat, když mám 6 a 6, takže si dojdu ještě pro radši těch zbylejch 12. Jo, to by se právě hodilo. Taky bych řekla, že něco tady super vezmeme. To by mělo dát dohromady těch 18, když jsem to spočítal. Jo. Jsi počítal teďka 6 plus 12? Jo. Bože. Mendo, v tomhle stroji se to dělá? Já teďko nevím, myslím, že v tom... V tomhle tom. Jakým? Jo. V reaktoru, no. Hoď to na jednu stranu a na druhou stranu tamto. Ale teďka nic, škoda. No, dělá se to, takže... Já bych to asi takhle nechal, on to asi chvilku bude trvat. Nemyslíš? Jo. Dávám jich tam 18, udělá se jenom jeden, nebo... Jo, udělá se jenom jeden. Super, tak to necháme pracovat. A můžeme sem vrhnout rovnou buď, jestli chceš ty kompresovaný pláty, co tady jsou, Vendo. Ty bychom mohli, protože jsou taky jako jednoduchý. Ty bychom mohli, ty se vlastně dělají v tom rolling machine a potřebujeme vždycky 4, aby se nám dělal kompresovaný stýl. Doufám, že toho tam bude dostatek, že jich potřebujeme snad jenom 8 nebo kolik. No, to bude zajímavý, ale počkej, máme dostatek steel plátu? Jo, máme dostatek steel plátu. Kolik jich máme udělat? 8? 8, takže budeš potřebovat ty next stack. Jo? Ale no, já nevím, počítat. A já nevím, 32 asi, já fakt nevím. Máme jich 43, takže v pohodě. Tak ještě budeš potřebovat tin a bronz. Ok, tak já zatím vezmu steel, jo, tak to tam když tak někde najdi zase něco jiného. Cože jsem to říkala? Bronz, tin a steel. Ten steel mám. Steel máš. Teďko hledám ten rolling zase. Kde je ten rolovací... tento nonc? Ne, cože jsem to zase říkala, já jsem nevím. Šmaky, nevím. Tin a bronz. Pak, že já jsem jedinej mimo. Ticho, jo. Hele, bronzy mám. A tin asi nemáme, Vendo. Tin máme někde. Nevím, je to divný. Žmečko, tady zabijí rychle malky skeleton, pojď mi za. Vinda, ty nový pláty jsem našla a už jsem nějaký dala sem. Jo, já jsem teďko lidi musel něco vyřešit tady, no. Takže jsme museli něco chvilku tady jako pořešit. Chápem se. Ale já nemůžu furt najít ten... Kde je? Ten... Tady to je. Aha. Ježíši lidi, já to sem nestavím a vím, kde to je. No co? Jinak už jsem koukala, že ty dusty se nám udělaly. O, super. Já by to mělo cvaknout. Ha, mám to. Koukám se na ten rolling machine celkem pomalej, ale... Hele, teďka máme udělat ten nějaký element majest... No prostě... lahvičku. A to se zase dělá v tom industrial, což je hned to vedle. Jo, tak to tam rovnou můžeš šoupnout. Tohle dám pryč. To je docela fajn, takže to můžeš tam šoupnout rovnou vedle toho. Jo. Si mám žilo 3 prdele věcí. Jo. No jinak už jsem to dělal, ne, 4. Furt to se to dělá, já bych to taky nic. Tam už dělal ten steel. Jo, jinak ještě jsem našla tady bronzový pláty. O, paráda. Takže máme další. Je. Yeah. Maky počítač najednou začíná šílet. No jo. Nevadí. Asi budeme muset počkat, no. Teďko je takový naprd, že musíme čekat na ty stroje, no. No, je fakt. Nebo můžeme dělat ten tvůj nitrotin. Jaký nitrotin? Zelená lahvička. Jo, nitrotin. Dobře, tak to potřebujeme. Já se ještě tak postarám lipid, tady o to. Lipid, magma a osram flut. Osram. Tak já si jdu uklidit to. Maky se hrozně líbí to jméno, osram. Osram, to je... No. Napište do komentáře, co vás napadne, když vám někdo řekne osram. Je to hrozně vtipný, no. No, nicméně, já už teda momentálně teďko dělám ty stýlový pláty. Aha.
Takže to se celkem bude hodit, já teď tady možná si můžu vyhodit tohle. Dobře. Dobrý. Kompresovaný styl se teda už dělá. Já tady ten... Jo, já nevím, co jsem chtěla. Jo, ten Osram a Liquid. Jo, já ten kompresovaný bronz... Si nech u sebe. Musím? No jasný, tak máš na to quest. Já, no dobře, no tak jo. A nebo ho pak hoď na mě. Hodím ho na tebe. Hodím ho na mě. Dobře. Ježišmarja, kde byl zase... Jo. Co? Liquid mixer, tohle chci. Jo. Jo, počkej, jak to tam mám dát? Já nevím, co děláš, ten nitrotin? No. Ukaž to. Tam... Takhle, pravím do toho. Jsem nevěděla. Hele, empty, a teď tam dám osram ještě. Jo. Teď tam osram. Tak. Dobrý, už se to dělá. Jo, paráda. A chceš... ty... Jo, mohl bys mi to dát ještě. Na. Kladně mi dej i ten kompresovaný. Co kompresovaný, jo? No ten... Jo, toto, tady. Bronz. Já jsem si říkal, co po mně chceš. A strčil jsi tam tamto? Steel jsem tam dal, no. Super. Takže, hodno se... Já jsem teďko zvědavý, co se z toho, jak se z toho vydělá ta zelená. Ukaž zelenou. Teďka hledám, cože jsem to dělala. Jo? No tohleto, potřebuji jich 18. Počkej, já jsem z toho udělal jenom 860. No, ještě se to bude dělat. No dobře. To je dobře. Lidu, Vendo. Ty draci zase hřbou, to je hrozný. Asi je ještě posunu. Ne, tak mluvím, že jsme tady kousek od nich, no. Tak víš co, oni tě vidějí a ty prostě za nima ani nepřijdeš. Což toho stílu tam máš víc, když potřebuješ jenom 8? Nevím. Debila. Ale kompresovaný... Ale super, máme to. No, máme už to hotový. Máme to. Maky, ale si... standard wrench. Právě jsem zrovna chtěl říct, že si můžeme vytvořit tady nějaký. Tady máš maky. Tady. Vytvoř to. Dole jsou dva červený a nahoře jeden černý. Jo. Jo. Tada! Potom máme vytvořit nějaký empty canister. Já nevím, k čemu to je, jo, ale... Tam musíme použít na to ten kompresovaný tin. Jo. Glass, tin canister a kompresor steel. No. No, nejsem si jistá tím kanistrem. Já si myslím, že ten kanister taky nemáme. Ale není těžký. Potřebuješ tinový ingoty, kompresovaný tin a energy silicon. Ani nevím, jestli máme energy silicon. Jinak koukám, že potom následně teďko máme vytvořit nějakou rafinérii. No. V té rafinérii se dělá právě olej a podobně. A ten olej, ten se potom používá právě, myslím, že už jako palivo pro... Jak to mám vydat z toho? Já to nechci, aby si to dělalo celý. Pro ty rakety. Hele... To myslím, že nevyndáš. Sakra. No to je jedno. Toho osramu, prostě tam toho dával tolik. Já myslím, že všechno, co jsi mi dala, tak to nevadí. No, ok. Takže tu rafinérku teďko asi dělat nebudem, to je taková složitá. Dobře. Tu si uděláme ještě potom později po videu. A můžeme vytvořit nějaký... Liquid crystalling. No, anebo já dostanu kouknout na to maestium. Už ale to není tak těžký. Jo? To není tak těžký. Hele. Dáš to do magma, crucible a dáš tam buď safír, anebo ruby. Už máme maestium. Super. A ještě pak máme udělat nějaký... Concentrated compound. Jo, dobře, tak já jdu pro ruby a safír. To by mohlo být celkem v pohodě, ten concentrated, no, no chápeme si. A safíru máme víc. Jo. Tohle uklidím. To nechce market, tohle taky nechce. Nechce market. No co? Nic. Máme použít nějaký magic apatit. A Triberium Dust potom na nějakou Triberium Dust. Já se o to asi postarám. Dobře, já jdu najít, já se nevím, jaký jsem by chtěla ten stroj. Jo, Magic Apatit máme hodně, takže toho stačí prej 8 asi, nebo kolik to tam chtějí po mně. Magma 8. Crucible, kde je Magma Crucible? Crucible. Fluid, Alchemic, Latex. Ne. Máme nějaký ne. Maky Triberium ne. Dust? Asi ne, nevím, co? Kde to máme. Triberium ingoty máme. Ale můžu z něho dostat nějak dust? Počkej, jo, děláte kutu, máme crucible. Ha, mám to. Dobrý. Jo, ale ještě ono v tom ještě něco je. Počkej, tak já to zničím a zase to postavím. Dobře. Že to tak funguje. A co? Dobrý, už
všem nic není. Jo, máme někde Crasher? Asi. Pulverizer, Magma Crucibles, no, double Crasher, to je ono, to co potřebuju. Tak, já potřebuju tady z toho jednoho ingotu udělat právě nějaký dust, on ten zí vezmu a spojím ho zase něčím jiným. Já to tady mám, oh, to je hustý ingot, z čeho se to sakra dělá? Ti nepovím. Z nějakého divného dustu hnusného. A? Co se to vytváří? Můžeš mi říct, kde ho mám sebrat? Co? Irden dust. A co děláš? Jo, Irden, aha. Jo, počkej, no tak to bude zajímavý. Už se kouknu, že ho jestli nemám, ale myslím si, že 100% ne. Já si taky myslím, že ne. Čiu, tak Irden to teda fakt jako reálně nevím. Ty krásno, ty nám to tady začal hůčet. Ten maky Irden, počítač. Nevidím takovou hnusnou barvu, nevidím. No ale jako ona nikde není jako jak by se to mělo sebrat. No právě. To je taky celkem jakože divný, jakže se to přesně jmenuje IRDEN Dust. Schválně, co mi to najde na... Cože? My chromový pláty nemáme. Myslím si, že asi ne. Dobře, tak já ho udělám. Magnézium, kde je chrom. Aha, mi ho ale málo. Ale uděláme to. Dobře. A nikl. To... Víme nikl? Nevím, co dělá niklova. Nikl? Ha, mám nikl. A teďka se nejsem jistá, jestli mám tu... Nemám to u sebe. Já mám takový to kolečko, jak tam je, takový ten prstýnek, chápeme se? Jo, to bychom tady nikdy měli mít snad, no. Už to mám, počkej. Takhle. A teďka ty ingoty a potřebuji... Ty... To dělám špatně nebo co? Jo, ono se to dělá v rolling machine. Ježišmarja, oni jsou nároční. Proč to nejde udělat v normálním craftingu? To nevím. Rolling machine, kde je rolling machine? Chemical rolling machine tady. Růžový doprostřed, nikl okolo. Dobrý, dělá se to. Dobře. Jo, ale my chceme 40. Já udělám z jednoho, dva. No nic, tak to necháme na příště. Jo. Ale víme, jak se to dělá. Pro info, já koukám na ten Irden Dust a vůbec reálně nevím, jak to máme získat. Hele, teďka tady máme nějaký... To číst nebudu. Takový ten modrý prášek. Je, počkej, Maki. No. Teď to tady je popsaný v tom questu. Aha. Máme dát Liquid Concrete, Liquid Crystalline, a nitrotin do smeltery a získáme Molten Irden. Jo. Na tři se rybílejte se. Dobře. Hele, získal jsem tam zase dole ten questík nějaký ty modrý, nevím co to je, jo, tak to jsem získal. A... Jo, to byly jenom dva, jo. No, a mám to získat je. Nějaký chemical compound, a to se mi teda reálně moc jako nechce. Jo, to je z těch dvou, pak energy blend, voda a ta divná lahvička. Tu divnou lahvičku mám jenom jednu. Jo. Jo. Když mě něco zase zabíjí. Ale to není tak těžký, to potřebuji jenom mana glass. Na to asi kašlem, to je takový docela jako složitý quest a navíc to budu muset asi dělat ještě víckrát. Jo, a ty mana glasy nemám, ale když to vstrčím do toho mana vody, tak se mi to udělá. Dobře. Mana vody, no jasný. Mana voda. A jo, my stejně ani nemáme ten energy. No. Nemáme, 41. No dobře. Máme. Já teďka jenom přemýšlím nad tím, že bych možná zkusil teda udělat ten Irden. A vodu. Jenom teda musím nějak získat teda tam ty věci. Takže Maki, potřebujeme teda ten tvůj nitrotin. No. To je to zelený, myslím, že? Aha. Máš ho? Co to zelený? Nitrotin? No. Je ta zelená voda? Je tam? Jo, mám to. Potom potřebuju liquid concrete. Jo, dáš mi plus tyhle ty modrý dva ještě? Jsou tam, dole v česce. Jaký česce? No, prohledej to. Vždyť dusty jsou tady, jsi odsasný, to je hrubý. Já jsem to hodil tam. Kámo. Vlastně ty bylo nedělí dole vpravo.
No, jak se to jmenuje přesně? Krystasline. Myslím si, že to nemáme. Který ocasník takhle dá dementně? Dobrý, už mám 4. Ok. To je vůbec nějaká takováhle věc, co krystasline? Krystasline? Krystasline. Aha, tak to vůbec nevím. Já se schválně kouknu Minecraft. Už mám ty tvoje zelený 4 zelený vody. Ok. Sodium hydroxid cell. Ne, je to krystaline. Jenom prostě on to tam blbě napsal. Mhm. Prostě krystalin. Dobře. Prostě krystalin. Chápeme se. Nejhorší je na tom to, že když dám liquid krystalin do toho, do Google, tak mi to všude hází nějaký vědecký ty blbosti. Jo, ježiš, to je takový náročný strašně. O, ty jsi udělal ten quest dole, koukám. Jo, udělala. Sodium hydroxid. Jo. Ježiš, my jsme fakt chemikové, to je hrozný. Hodně štěstí. Liquid krystalin, ježiš, má liquid. To nevím, jak se dělá. Něco s vodou a solí? To by dávalo smysl, že jo? Asi. Máme sůl? Někde jí mám sůl. A máme alchemic imbuer? To asi jo, veď. Já vůbec nevím. Jdem se podívat. Hele, mám všechny ty věci, jo. Mám ten liquid krystalin. No. Ježiš, to se řve, to je šílený. Ten počítač, já nevím, proč si on nějaký zahřátej, nebo co to. Ježiš, mám ten liquid krystalin. No. Nitrotin. A pak mám dokonce teda i ten konkrét. Ale kam to mám teda dát? Prej to mám do smeltery dát. A to je jako co, ty tady tohleto? No. Smeltírna je tohleto, že jo? Smeltery controller. Ha! No, je to ono. Hele, tak já to tam hodím, jo? Dobře. Schválně. Sůl? Co se stane, ty kráso? Ježišmarja, nepotravuj. Já? Ne, ten... A já? Jo, ty taky. Tak schválně, lidi. Doufám, že to bude fungovat. To je jako na něj. Ne, nemůže... Jak to, že to nejde? Já potřebuji vodu v tom ocasníkovi. Jak to mám jaký do toho dát? Vendo, nevím, přijď na to. Ale myslím si, že na to přijdeš. Jsi chytrá hlava. Ježiš, to mě to zabijí tady, boha. Jo, proto jsem odešla. Teď to fakt, občas fakt šílené. To je fakt šílený tady. Já tady nemůžu prostě... Já, ty mobové jsou tady tak retardovaný, no. Že já prostě do něj nemůžu ani fláknout. On se furt má tak točil. Já, on tam něco je. Dáme pryč. Já fakt reálně nevím, jak to mám do toho smeltery dát. Je, mám se to tak trochu propadlo dolů. Až tak? No. Jo, já tady kopu totiž nějaký stroj a tak trochu se mi to prokoplo dolů. Já teďka nevylezu. Dobře. No co? Si uděláme tady schůdek. A už jste vylezli. Já už do toho tu vodu můžu dát. Jak se do toho dává voda, Vendo? Já vůbec nevím. Já taky ne. Já si lidi říkáte, jak jsem blbá, jo? Ale no co? Ale... A už mám. Já si jdu provodu ještě. Nevím, kolik jí potřebuju. Jo, já to... Už to se řve. To je šílený, jak ten počítač řve. Nevím, proč tím zrovna maky to musí takhle řvát. Jo, to tak. Ale... Asi jsem přišel na to, jak to tam už máme dávat. Jo. Jo, jde to. Já potřebuju dva, tak já jdu ještě provodu. Já už taky dělám tamto. Jo, bacha. Malej prcek. Je to tam, Maki, máme ten Irden.
Ježiši, tam je takový barevný, všimli jste si? Jo, je to super. No vidíš, jak si umíš poradit. Dal jsem time set 0, protože mi to fakt štve. Jenom teda ten Irden teda teďko nevím, jak ho máme sebrat, ale to je trošičku jako problém. Jo, já potřebuji ještě vodu. Kolik tam toho... Jo, počkej, on se ten Irden furt neustále teďko udělal. Irden fluid můžeme mít na 8 ingotů. Aha. Tak... přemýšlím, uděláme... Tak to asi pak dáš sem dělat ty kutiny, ty ingoty. Jo, no, jen to nějak musíme teda pořešit. Jako, peklo. Jak mám z toho tím pádem vytáhnout tu tekutinu? Já bych udělala ty ingoty, nebo bloky, a pak bych to prsla sem, nebo ingoty, udělej ingoty. A pak to prostě sem dělá do toho magma crucible, ten dělá ty, to, dělá tekutinu. Jo, no já z toho asi udělám fakt ingoty, no. Počkej, ale jak to mám dát jakoby úplně na spod, dá se to nějak, jo takhle, ok. Jo, už se dělají ingoty. Super, já jdu pro ty lahvičky růžový, to moje máš ty, nebo? Ne, to jsem taky nechtěla, ale dík. Jo, ty já jsem dal tam, prosím tě, do chemie, no. Ty jste prostě mi to hodili, jenom abych to uklidila, víš? Jo. Já lalalalala. Pohodě. Já jsem zvědavý tady na ty ingoty, jako no, co jsem to chtěla. Toho Irdenu bude se dát udělat, jakoby potom, no. Jo, to ti neřeknu. Bude vtipný. Já bych z toho udělala ingoty, pokud se ti to přetvoří všechno, a pak bych to dala do toho, no. Jo, ten Irden už sám udělal. Jo. Jakože quest. Máme pak udělat nějaký potasium. To sakra, co je sakra? To je, jak se to... Potasium, to se dělá vůbec nevím z čeho. Jo, to po... Ježiši, já potřebuji ten bocasníkus. Ocasníkus? Jo, ten, tu tekutinu, jak jsem teďka dělala z té soli, tak já to ještě potřebuju. A já jsem to uklidila. Tak jsem mi to uklidila. Hihi. Sodium hydroxid. No, hele, ty ten Irden hodím teda zpátky, protože nevím co s tím. No, a to potasium fakt jako reálně nevím, jak uděláme. To bude to, jako, to fakt jako nechápu trošku, jako... Tak co už se to dělá? Tam potřebuješ nějaký recept? Ne, nevím, jak se to dělá. Já potřebuju 6000. To nemám, tam mám jenom 3. Bože. Lidi, dejte nám chvilku, já si udělám dozdovat ty debilní somí, nevím co si. A pak to uděláme. Ok. Počkej, co? Co? Ty jsi udělal ten quest? Majestic ingoty jsem udělal, no. No já se tady o ně snažím celou dobu. Aha, no my jsme měli 3 v toho v Česce. Ježíši Maria, stála jsem. Ukaž, jak jsi to dělala. No já tady právě dělám tu kurvenou. Nechápu. Tu vodu. To nevadí, no. Měl ten sodium hydroxid. Já jsem vůbec nedával vůbec pozor, co tady právě děláš. No, chápu, no. Nemohl jsem to dělat dřív. Ok, no nic, já to tady asi ukončím. Jo. Yep. Na mě už teďka už úplně vytočil. Ne, byla to moje chyba, že jsem se nekoukla sama do čestky a... Uvidíme, co budem. Já doufám, že už se nějak dostaneme prostě, aby jsme mohli už dál se postoupit a jenom se tady matlat v těch questech. Ano, hlavně na ty planety. No přesně, takže lidi, uvidíme se dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.